Ahoj všichni, já vás zdravím. Další rozhovor v klubu, teďka druhý. Mám tady u sebe Marka, člověka, který stál u v podstatě zrodu mojí cesty osobního rozvoje, bych řekl. Byl jako první, s kým jsem se takhle potkal. A proto jsem ho tady dneska vzal, protože minimálně pro mě je Marek obrovským vzorem. A myslím si, že může být obrovským vzorem i pro vás. A tak tě vítám tady, Marku. Děkuji. Děkuji za pozvání, moc si toho vážím a budu mi potěšením, pokud se teda v určitých věcech budu moct podílet na tom, že vás k něčemu budu inspirovat. Super. Mohl bys nám říct, kdo je vlastně Marek Štětka? No, to je velmi zajímavá věc, protože já věřím, že kdyby se mě zeptal před 10 lety, bude odpovídat jinak, před 5 lety jinak, dneska zase je to jinak. Asi nedokážu uchopit jedním slovem nebo jednou větou nebo jednoduchou charakteristikou, kdo jsem. Já jsem možná asi nejblíže charakteristika vyvinuje nějaký renesanční umělec, který prostě miluje život ze všech stran a rád objevuju nové věci s tím, že zkoumám tak dlouho, dokud nemám pocit, že jsem se jima nasytil. A až se jima nasytím, tak máme velkou radost, že potom můžu někomu předávat a tím si jako kdyby vyprazdňuju zase zásoby a rezervy pro to, abych tam mohl naskladnit nové zboží, nové poznatky a nové zkušenosti. Takže asi možná, teď mě napadá nějaké pojmenování, tak možná životní poutník, to bude asi Marek Štětka, to je asi nejbližší charakteristika, který se pohybuje od jedné životní etapy k druhé, a tam vlastně nechává různé zkušenosti a jinde ty další zkušenosti nabírá. To měla jako hodně podobná cesta. Já věřím. Tak. Aha. Můžu nám říct, čemu se aktuálně věnuješ nejvíc, co vyplňuje tvůj čas? Určitě. Když to vezmeme teda úplně z té stránky teda obživy, tak co se týče obživy, tak je to už historie stará přes 20 let, je to masérství, které se postupně rozvinulo přes poradenství v psychosomatickém směru, kdy o tom rozhodlo to, že jsem byl v takové životní rozpoložení, kdy jsem si říkal, že svoje klienty a kamarády bych rád uvedl do porozumění tomu, co se jim v těle a mysli děje. Protože on to s tím masérstvím úzce souvisí, když jako masér třeba masíruješ a ty zjistíš, že tomu člověku pomůžeš od nějakého problému, ale za týden je tam zase s tím stejným, tak si říkáš, že asi ten člověk má problém někde jinde než v tom těle a samozřejmě, že ho má v hlavě, že má v tom způsobu myšlení a přístupu k životu. No a mě začalo bavit předcházet tomu, aby ten člověk nemusel trpět fyzicky a chodit za mnou opravdu jako v podstatě jako už s hotovým požárem a já se choval jako hasič, který mu vždycky ten požár teda jakože uhasí, zbavím ho bolesti, ale on si tam jde potom zase škrtnout církou a zapálí stoh, že? Tak jsem si říkal, že víc mě asi bude lákat ta psychosomatická sféra, což je vlastně obor, který zkoumá vztah mezi myšlením a fyzickým tělem a naopak, tak jak vlastně myšlení ovlivňuje tělo a jak tělo ovlivňuje myšlení. No a to byla věc, kdy se mi otevřela obrovská cesta možná netušených rozměrů a na té cestě jsem do dneška a pořád zkoumám to, jak vlastně funguje lidská hlava, jak funguje lidská duše a jak to má celkově odraz na kvalitu života i ve fyzickém těle a přístupování vlastně k životu jako cestě. No a kromě toho samozřejmě ještě dál, aby toho nebylo málo, tak mě přilákal ještě velký obor a to je etikoterapie, která ještě je nástavbou toho všeho, která už neřeší jenom fyzické tělo a způsob myšlení v tom těle, ale už je to vlastně o vztazích mezilidských, už je to vlastně rodinných vztazích, už je to přístup k filozofii života, k Bohu, k náboženství, k práci a vůbec jako ke své budoucnosti, ke své minulosti, k rodovému odkazu. No a to jsem si teda jako zadělal na velký průšvih, protože se mi otevřelo teda jako oceán možností a tak jak jsem si opravdu, když jsem byl ještě jenom obyčejný masér a kutal jsem si to opravdu v tom svém kutlochu masérském a k tomu jsem si přidal odvážně tu psychosomatickou sféru, tak to bylo takové, jako že ještě jsem byl pořád v České republice, no a teď mám pocit, že ten rozsah díky té etikoterapii, to je jako kdybych se teď rozplyznul do celého světa a můžu opravdu zobat z jednotlivých vlastně kultur. Kromě toho všeho vlastně, jak ještě jsem si za poslední dobu zadělal teda ještě na ještě větší průšvih, a to je, že i ta etikoterapie má dneska už pro mě objevenou jako ještě větší nástavbu a to jsou věci, které jsou spojené s našimi minulostmi v rodu a to jsou rodové linie. To znamená, že zkoumání toho, jaký máme odraz našich předků, tak vlastně se jim dařilo v různých dobách, dřívějších dobách a v generacích, jak to celé zpětně se to odráží vlastně do toho,
co my máme tady za úkol jako generace, jako člověk, jako budoucí potomci, co my odkážeme jednou svým dětem a svým vnoučatům. Takže v podstatě mám takový pocit, že stojím opravdu v takové velké virtuální realitě, kdy strašně moc záleží na každé myšlence, kterou v té hlavě mám, protože zjišťuju, jaký to má dopad na ty další věci budoucí, co si tím přitahuju do života, když si nedám pozor na to, jak myslím a na co myslím. A teď, když zjišťuju, jak to mají ještě další lidé, tak si opravdu připadám, jako, že jsem na začátku velkého příběhu, víš? A snažím se to nějak uchopit, pořád v tom hledám nějakou možná jako škatulku, která by byla srozumitelná, nejenom jako, že pro mě uchopitelná, ale především samozřejmě i pro moji rodinu a pro moje kamarády. A snažím se ty vědomosti průběžně možná zveřejňovat i na Facebooku a na svých stránkách a na svých akcích, na přednáškách, ve svých kurzech. Tak, aby to pořád jako někam plynulo. Takže toto je Marek Ščotka. No. A to je to momentálně, co dělám. Mm-hmm. To je ta pracovní činnost. A když by se zeptal, co baví Marka Ščotku hodně hluboko dovnitř, tak určitě jsou to věci, které jsou spojené a vlastně zkoumání toho mého vnitřního světa. A to je třeba přes hudbu a přes různé takové meditace, procházky, pozorování, jak funguje příroda. Protože příroda je pro mě nekonečný zdroj inspirace a když třeba to řeknu na nějakém konkrétním případu, tak jsem měl období, kdy jsem hrozně zkoumal mraveniště, jak funguje, víš? Jak si předávají informace, jak se dokážou semknout všichni kvůli jednoho problému, když jim tam třeba plivneš, že jenom kopneš, tak najednou je jich tam miliarda. A hrozně mě to inspirovalo, třeba taková vlčí smečka je taky velká inspirace pro mě, víš? A nebo medvědi třeba. A zkoumání tady, jo, dneska teď už ten obor už není tak až úplně o těch živočichách, ale je to třeba o rostlinách a hodně se zajímám právě o ty rostliny, jak fungují, jak dělají společenství, jak si dělají třeba, předávají informace. No a důsledkem toho je, jak jsme se už před natáčením bavili, tak to je moje nová úplně nejčerstvější životní vášeň, nejsilnější, a to je vlastně stavba zahrad. Jo, takových zahrad, které mají příběh. Úprava toho terénu kolem toho a vlastně vtahování těch lidí, kterým ty zahrady patří, tak aby pochopili, že ta zahrada má nějaký spirit, že to má nějaký prostě, má to nějakou dějovou linii a že zahrada se jim může stát velkým přítelem a můžou se na tom naučit spoustu věcí o životě. Zajímavé. Všechno. Zajímavé. To je cesta, no? Tak pochopil jsem z toho, že asi celkově se snažíš během života nabídnout lidem jako co nejkomplexnější servis. Aby, když s nima třeba jednáš, abys odhalil prostě každý problém a věděl, co za tím stojí. Ano, to pokud se bavíme tady o té sféře vlastně té terapeutické nebo té diagnostické, to rozhodně máš pravdu, jo, to určitě je pravda. A já se snažím ještě, víš co, středobodem toho mého života jsem já sám. Jako mě fascinuje všechno, kde se mi ukáže, že ta vášeň mě vede do toho hltání těch informací. A ku podivu se mi poštěstilo v životě, že na to slyší i další lidé ode mě. A miluju moje příběhy a miluju moje vyprávění. A rád to teda v tom případě, pokud je nějaký zájemce, který řekne, hej, řekni mi prosím tě, jak něco funguje, tak já okamžitě sedám, nebo buď mu to napíšu, nebo si to zatelefonujeme, nebo si to přes Skype jakože povyprávíme. A tohle mě baví, to předávání informací. Jo. V mnoha ohledech se cítím v tomto jako takový dědeček, který už těm vnoučátkům, víš, si vezme na klín a má tu možnost prostě předat to životní moudro, které sice jako v mém případě hrozně malinkaté, víš, že čekám, až mi bude těch 65, ať už dostanu ten glade na to, že už můžu. Ještě ZTP kartičku. Ano, ZTP kartičku, jasně, síťovku ještě na MHD. A tak na to se moc těším, jaké to bude, asi až budu starý, protože jako mě fascinuje teď v tuto chvíli sbírat právě ten materiál pro to stáří. Jo, tak. Tak mě napadá rovnou, čteš třeba nějaké knížky nebo takhle hodně, protože mi přijdeš hlavně teda tu inspiraci, jako čerpáš z toho reálného života, jak říkáš, že pozoruješ mraveniště, sleduješ lidi, bavíš se s nima, tak přesně. Jestli vůbec, jakoby, nevím, se vzděláváš jinak. Já se snažím, já mám rozečteno asi 10 knížek, já průběžně 10 knížek, a tak jako vyzobávám si, co mě zrovna jako zaujme. Rozhodně jsem nezanevřel na knížky, když si dávno jsem byl hltač knížek, já jsem měl opravdu velkou knihovnu doma, která se potom stala jako velkým dárkem pro různé moje kamarády. A asi já o těch 21 let, kdy už jsem šel do toho dospělého života živit se rukama, živit se sám, tak už jsem na ty knížky neměl tolik času, co dřív. A teď v tuto chvíli se přiznám, že
strašně mě ty knížky táhnou zpátky, že jo, ale jako ono se toho děje tolik pořád, víš, jako a pořád to dává takový smysl a takový význam a je to všechno sobě krásně podobné, víš, že co platí v malém, to platí ve velkém, co platí v hudbě, to platí v matematice, víš, co platí mezi lidma, to platí potom v přírodě a naopak. A to všechno je takové hrozně jako fascinující objevovat vlastně, jak to funguje, jo, to je bezvadné úplně, víš, tak, takže tak. Ty trošku změním otázku a téma. Zajímalo by mě, jak třeba pracuješ s člověkem, který se k tobě dostane úplně poprvé. Aha. Slyšel, že bys mu třeba mohl pomoct, že bys mohl být ten správný, kdo něco v jeho životě změní. To je jak s ním pracuješ? No? To je hodně zajímavá otázka. Já myslím, že nebude až tak úplně jednoduché na ní odpovědět jako jednoznačně. A asi by to zase vypadalo trošku jinak, když by se mě na to zeptal před 10 lety a věřím, že to bude jinak vypadat, když se mě zeptáš za 10 let. Mm-hmm. V tuto chvíli je to tak, že já tím, že nemám vůbec nikde žádnou reklamu, takže se lidi ke mně nedostávají vlastně skrze klasickou reklamu, že by si prostě mě nějak vyhledávali. Spíše jsou lidi ke mně přicházející jsou na doporučení, že někdo u mě dříve byl a doporučil. Nějak je to zařízeno prostě v tom vesmíru, že ti lidé nějak mě vždycky v pravé chvíli života objeví a pro mě fascinující je to, že ti lidi vždycky přichází v rozpoložení, které mě je něčím užitečné, mě osobně. Mm-hmm. Já ti to řeknu, jako je tak opravdu tak, jak to fakt funguje, je to jako pro mě, to je moje realita. Já když řeším nějaký problém, nebo řeším nějaké téma zrovna, tak já ho nechám tak jako zvláštně otevřené a říkám, inspirace přijde. Jo, spousta věcí mě je hned jasná, ale říkám si, nebudu do toho tlačit jako kdyby svoji hlavu, protože mně přijde, že když do něčeho tlačím svoji hlavu, tak na to napasovávám jako kdyby ty staré vědomosti, víš? A není tam prostor pro ty nové možnosti. Takže já se snažím nedělat zbrklé závěry a spíše to řeknu tak, on se někdo najde, kdo mi zatelefonuje a bude chtít ke mně přijít na terapii nebo diagnostiku, protože už je to tak hod zařízeno. Jo? A co čert nechce, že jo? Tut, telefon za chviličku, že jo, někdo se ozve v různých formách, ať už je to přímo na tu terapii nebo nějakou diagnostiku, masáž, ale mám i to štěstí, že spousta lidí mě píše, jako třeba na Facebook, nebo já nevím, třeba do Messengeru, víš, nebo na WhatsAppy a kontaktují se mnou i kvůli třeba jedné otázky. A já říkám, aha, tak tady o to přichází ta inspirace. No a je zajímavé, že já rovnou s tím člověkem navážu na to téma, které já řeším, ale samozřejmě, řekněme, takovou diplomatickou zabalenou cestou. A ten člověk na to hned jakože brnkne a už se bavíme úplně jak staří kámoši a bavíme se o věcech, které mě baví zkoumat na té věci. A protože oni jsou určité jako kdyby jako vychozené cestičky, které jsou osvědčené, tak aby člověk opravdu se držel nějaké páteře a linie vlastně v tom rozhovoru a vůbec jako ať to má smysl nějaký a spát to setkání, tak já nevím, třeba když přijdeš, když si to představíš, si úplně někdo mě nezná, tak určitě se tě budu ptát nějaké datum narození, určitě se tě budu ptát na znamení, budu se tě ptát na to, jaký konkrétně ten problém řešíš a co už si pro to udělal, abys ho vyřešil a byl ti jasný ten problém. A já si tady podle toho jako nastavuju, kam tě až jsem schopen zavést, protože některé věci se dají řešit fyzicky, na těle je třeba pomocí masáže nebo doteku nebo energie. Některé věci je třeba otevřít jako psychicky, to znamená na emoční úrovni a to zase existují určité nástroje. Které, jako když píchnu do tebe vlastně tím správným háčkem, víš, tak jako se určité věci otevřou. No, nebo je to potom duchovní záležitost, kdy ty jako člověk, který třeba stojí na nějaké životní křižovatce a hledáš inspiraci, kam dál třeba, jo, čeho by ses mohl chytit. No a v tu chvíli já nasazuju prostě ty nástroje, které třeba konkrétně s tou životní křižovatkou, což je třeba teď úžasné období, kdy spousta lidí tohle téma zrovna řeší, jako kam dál, co se životem dál. Tak zjišťujeme, jako nakolik má už jako ten člověk poznaný a využitý už jenom ten potenciál, co si tady jenom sebou přinesl. Jestli se náhodou nestalo někde v jeho životě, že ho někdo, anebo výchova, anebo systém neodvedl od toho, co vůbec jako, jo, to, co si tady, jenom to, co si tady přinesl vůbec. No a zjišťujeme hlou pravdu a často to zjišťujeme, že člověk nezná ani sám sebe a jenom to standardní tovární nastavení nezná, víš? A nerozumí tomu vůbec, co může sám se sebou dělat už jenom z toho základu, co si to přinesl. Na tož pak ještě dělat nástavby a dokupovat další moduly teda, jo? Takže tam je úžasné to, že se bavíme třeba, lidem je velmi srozumitelná třeba numerologie nebo zvěrokruh. Mm-hmm.
A bavíme se třeba z hlediska znamení, děláme si rozložení rodiny, děláme si vlastně pořadí sourozenců, zjišťujeme vlastně, co v těch vztazích mezi sourozenci, případně s partnerama, pokud už ten člověk je třeba dospělý a má za sebou nějaké zkušenosti se vztahama nebo žije už v nějakém partnerském vztahu, případně i s dětma, tak jako kdyby díváme se zhora na tu jeho mapu možností, a on si tam, jako kdyby ten člověk sám si vybírá, co z toho ještě chce poznávat dál, a domlouváme se na tom, jak se k tomu dá přistupovat. Protože ono je asi ta nejsrozumitelnější cesta pro asi možná všechny z nás, kdo máme západní myšlení, je, že přes věci je dobré jít logicky nejprve. Jo, že když věci ti začnou být jasné, tak už se s tím dá nějak pracovat. Jo? Už si můžeš s tím hrát. Ale do té doby, dokud ti věci nejsou úplně jasné, tak vlastně neděláš nic jiného, než všemi možnými způsoby zjišťuješ, jak ti to může být jasné. Jo. Něco na to bude. No rozhodně. Takže tam se snažím, jako pokud ten člověk opravdu je otevřený a ochotný jít sem do toho hraní si s tím, s těma informacema, tak jdeme do té rozborky, kdy opravdu zahrnujeme třeba ty logické věci, tak aby vyvstaly takové správné otázky, aby člověka bavilo na to hledat odpovědi, a byl to pro něho challenge. Jo, byla to určitá výzva se sám sobě postavit, jo, zvednout opravdu tu prdel ze židla, jo, a trošku odhodit ty staré zaběhané vzorce a pokusit se jít do té diskomfortní zóny, riskovat trošku, jo, opravdu přeskočit ten plot a svíknout se do trenek a zkusit na boso jako zaběhat si úplně v novém, řekněme, emočním terénu, jo, a tak dál. Takže, a potom už se ty cesty samozřejmě dělí a je to všechno o individuálním příběhu a přístupu k tomu člověku. A to mě moc baví, protože i znám kamarády a kolegy, kteří mají jako kdyby vyběhané šablony a ty se do soukolí jenom vsuneš a ono tě to semele a vyjede z tebe obrobek, jo? Vyjede z tebe prostě hranol, jo? Tohle mě osobně vůbec nebaví. Já mám prostě, když by si to představil nějak obrazně, virtuálně, tak já mám nějakou knihovnu nebo možná nějaké poličky, tam takové různé esence různých zkušeností, a já si umíchám koktejl vlastně toho, co ty potřebuješ. Já si tě vlastně jako otestuju, odiagnostikuju, to ty ani nevíš, že já během rozhovoru už si dám spoustu jako kdyby takových... I teď? No samozřejmě pořád, jako to se nedá vypnout, to je profesionální deformace. A já vím prostě, tak jako bylinkář, když ti míchá bylinky, tak já vím vlastně, víš, jako co smíchat dohromady, aby to, co s tím cítím z tebe, že chce z tebe promluvit ven a dostat se ven z tebe, tak abych tomu pomohl právě tím. A tím jsem prostě vyhlášený za ty roky už. A lidé vlastně už mě navštěvují zejména z toho důvodu, že si neumí položit ty správné otázky a nebo bojí se sami sebe, nejsou na sebe dostatečně drzí a ani ví, že Šťotka je nekompromisní a jde do černého rovnou a nezdržuje se s ničím. A navíc ty moje metody nebo ten můj přístup je, že vždycky jsem na straně toho člověka, víš? Že spousta lidí už zjistilo při opakovaných návštěvách, že z nich nedělám blbce, z těch lidí. Ale naopak, že se postavím jako vedle tebe a koukám na ten problém tvýma očima. Takže nemáš ten pocit, že bys mi potřeboval něco obhajovat. Jako určitě s tím souhlasím, z pozice člověka, se kterým si i tady pracoval, tak můžu říct, že prostě během toho, co jsme třeba spolu mluvili, a tak jsi mi zasadil do hlavy semínka. Ano. Spíš se fakt jako podíval na to mým pohledem, zasadil nějaké semínka a některé uzrály až za 5 let třeba, ale měl si pravdu. Je to fakt. To ti moc děkuji, že to říkáš nahlas, moc si toho vážím. Je to spolu. No, takže asi tak si připadám takový trošku chemik, víš, takový koktejlista a to mě baví. A nejvíc mě baví, když přijdou třeba úzovka složité případy, kdy ten člověk je odolný skřet, víš, má takovou tu krustu na sobě, která nejde ničím prorazit. To jsem se zrovna chtěl zeptat, jestli se setkal s někým, kdo jako přišel a za tebou bys mu pomohl, ale vnitřně stejně si jako cítil, že on tam přišel a takový skeptik, že moc nevěří tomu, že mu reálně pomůžeš a tak. No, rád bych ti odpověděl, že ano, a skutečná odpověď je ne, protože od té doby, co používám ten systém, že vím, kdo mi přijde, protože vím, co řeším v sobě, tak se jako už mnoho let nestalo, že by přišel někdo, s kým bych si v uvozovkách nevěděl rady, protože ten člověk vlastně přichází kvůli mně a on to neví, že přichází kvůli mně pomoct můj problém řešit. Takže to je ta holá pravda a to je prostě úžasné, protože já najednou mám k tomu člověku rovnou důvěru, nepotřebuju mu dokazovat, jak jsem dobrý, ani certifikáty nemám nikde vyvěšené. Jo, všechny věci, které absolvuju, jdeme tomu jako kurzy, tak to rovnou vyhazuju prostě do koše, protože fakt já mám potřebu nikomu dokazovat, jako kolik mám kurzu za sebou a jakého vzdělání jsem dosáhl. A
Navíc ještě miluju ty složité případy, protože to je pro mě challenge. Já teda tvrdím, spousta klientů tady tohle slyší ode mě, že když nepomůžu hned na poprvé, tak něco dělám blbě já. A já se, tohle to mě strašně baví potom zkoumat, jako kde jsem já udělal tu chybu, kde jsem se třeba špatně naladil na toho člověka, kde jsem udělal třeba zbytečně zbrklý závěr, jo, nebo kde jsem neodhadl to, jaký on ten člověk vlastně bude, až se vrátí domů a třeba potká tam partnera, který prostě není na jeho vlně, víš, obzvláště u žen se to třeba děje často. To je úplně takový mistrovský přístup už. No já, ale o nic menšího mi v životě nejde. Na první dobu. Protože já bych byl rád, kdyby někdo se takhle o mě dokázal starat, protože já bych to ocenil, já bych takového člověka vyhledal, kdybych věděl, jo, jestli bych někdo tak měl odvahu, jako mi nastavit všechno na míru, jo, jít se mnou úplně v podstatě na neoranou půdu, jo. Takže proto to dělám já těm druhým. Takže tak. Zajímá mě, jaký největší problém si třeba řešil s klientem. Největší problém? Nebo největší výzvu, nebo něco, co bylo fakt jako náročné řešit jo, z pozice tebe i toho člověka. Nebyl to problém s těma klientama, byl to můj vnitřní osobní problém. A to bylo ze začátku, když se mi začaly hrozně věci dařit a měl jsem velké úspěchy, tak nespichnout. To byl největší problém a překonat jako kdyby tu svoji ješitnost. Takovou tu, že jako, jo, máte modré oči, tak to je jasný, zařeďte se prostě do skupiny, tamti, takové to rychle odsouzení, taková ta nadřazenost, jako kdyby. Myslím si, že to je riziko všech, kteří něco umí, že si začnou jako minimálně, aspoň si líznou toho tématu, toho guruování, víš, takové to na nebevzetého mistra. A toto je velmi plíživá věc, protože ono se projevuje velmi opatrně a v momentě, kdy ti to dovolíš, aby si připadal jako namistrovaný mistr, tak v tu chvíli ti toho začne, víš, jako potkáváš čím dál tupější lidi, kteří jsou jako čím dál víc jako závislejší na tobě, až potom najednou zjistíš, že máš armádu tupou no, kolem sebe, vyznavačů, uznavačů, pak ti chodí na Facebook, víš, jako miliony lajků, tebe to strašně jako úplně, wow, že jo, jakože nadchává, a to je ta past, jo, najednou zjistíš, že vlastně něco je špatně, protože ty se najednou cítíš otrokem těch lidí a otrokem vlastního úspěchu. A otrokem toho, že ti lidi, když je potkáš potom na cestě, tak oni už ti říkají pane doktore, ale ne Marku. Víš? Už tě neznají jako člověka, ale už tě znají jako legendu. A najednou ty zjistíš, že vlastně nemáš nikde klid a nemůžeš být nikde normální člověk. Víš, obyčejný úplně. Takže ty, když potom jako z tohle pověstí přijdeš, jdeme tomu na chceš jako no name, jako normální člověk, chceš někam na kurz třeba a proflákne se, že tam jsi jako slavný člověk, že jo? Tak ti lidi se chovají už k tobě jinak. Víš, už ne jako normálnímu člověku, ale už jako ke slavnému člověku. A najednou zjistíš, že jsi najednou sám na tom světě, protože všichni už nevidí na tobě člověka, ale tu pověst o tobě. A tohleto... Co bys doporučil, jak se tomu vyhnout? Nedá se tomu vyhnout. Dá se vědět, že to přijde, je to nevyhnutelné. Na určité úrovni samozřejmě ne všichni dojdou k tomu, že budou slavní jako Karel Gott, ale v tom svém teritoriu někde určitě slavní budou, ty můžeš sám potvrdit, že jako že trenér parkouru, když kluci na tebe koukají zbožně, že jo, tak to by taky to riziko toho gurovství hrozí, že jo, namistrovaného mistra a taky to musíš nějak řešit a zpracovat, abys najednou nebyl vlastně tvrdý trenér třeba nekompromisní nebo namyšlený. Takže asi víš, o čem mluvím v tomhle tom, no, takže doporučuju, aby lidi věděli a nebránili se tomu, aby to přišlo. Je to úžasné, to, ta sláva a ta pompeza je úžasná. Ale zároveň mít tu zpátečku někde tam v pozadí, protože ono to hodně člověka trénuje jako v morální hodnota, jako co doopravdy ty jako člověk chceš. Víš? Protože jestli chceš být třeba zůstat pravdomluvný, čestný, laskavý, velkorysý, tak nikdy nemůžeš být, nebo můžeš si ochutnat to mistrovství. Ale když si řekneš, ne, to vlastně nemám zapotřebí, já se chci vrátit k tomu, že chci být laskavý, sdílný, třeba otevřený člověk, víš? Obyčejný, prostě co chodí v teplákách, nemaluje se, nebarví se a tak dál. A najednou je to tady, jo? A stačí třeba jedna velká zkouška, kdy já věřím, že tam ty ďáblíky máme všichni v sobě a jedna z těch zkoušek je závěrečná, poslední a největší. Akorát dopředu nevíme, která to bude. Jo, a třeba hodně mých kolegů z oboru, a to asi bych to neměl říkat nahlas, ale ono třeba to masérství konkrétně hodně svádí k tomu, jako nás muže maséry, že jo, jako koukat na ty ženy klientky a trošku si, jako teď asi budu hodně, jako a to zůstanu v té linii slušnosti, jako pošahat si, jako jo, v uvozovkách, jo, a to jsem ještě hodně slušný teda.
A myslím si, že to konkrétně třeba v tom masterském oboru je takové trošku to ten challenge. Mm-hmm. Jo, jako nezneužít právě třeba toho postavení toho, kdo, no, kdo má moc nad tou klientkou třeba v tu danou chvíli. Mm-hmm. Stejně tak masérky mají taky velký problém, když tam chlapi začnou opravdu opruzovat třeba. Já protože ta masérka, když má šikovné ruce a ten chlap zjistí, že mu to dělá dobře, že jo, tak si ji chce brát za ženu a to jsem ještě hodně slušný. A nebo si ji chce potom stáhnout k sobě do salonu, no, někdy i soukromého salonu. No a tak dále, takže jako v tom oboru masérském konkrétně toto je konkrétní výzva. Jo? Myslím si, že to asi všichni víme, víme to dopředu, že i když to třeba na těch kurzech učím, říkám, nebojte se, prostě ta profet, ten stupeň profesionality přijde teprve, až vás vyzkouší ti klienti a přijdou vám ty největší výzvy. Pro nás, pro chlapy, jsou to prostě nádherné blondýny, jo, dlouhonohé čtyřky kozy. Jo. A pro vás, pro ženy, to prostě bude zase nějaký Adonis, jo, nebo něco takového, záleží, jak to každá máte nastaveno, tu svoji citlivost. A já říkám, nebraňte se tomu, poznejte, kde máte tu hranici a nastavte si teprve potom ty hranice profesionality. Protože do té doby by byla škoda, abyste si odháněli potenciální vlastně třeba skvělé lidi. Oni třeba ti Adonisové jsou jako třeba někteří úplně úžasní lidé a mají prostě dar toho, že mají krásné tělo. Mm-hmm. Jo? A třeba to je pro ně prokletí v tu chvíli. Že? Prostě není pro mě problém jako natrénovat si tělo, vypadat krásně. A za to jsou třeba odsuzování ve společnosti, že? Nebo mm-hmm. prostě přehlížení nebo jako poukazování. No a, takže berte to tak, že to prostě přijde ta zkouška, tak jako asi v každém oboru je nějaký čertík, brtík. No a to je všechno. Takže to je asi tak. Toto byla asi ta největší zkouška pro mě. Jo? Nespichnout. Ale přiznám se, že jsem spichnul samozřejmě. Abych to zjistil, co nechci, tak jsem musel nejprve spichnout. Myslím, že to je taková nejrychlejší cesta, jak se dostat do toho normálního středu, jako vyletět nahoru asi. A pak opak. Já jsem měl asi možná to velké štěstí, to ty ani nevíš, vlastně jsem tě ještě ani nevyprávěl, že dříve než jsem začal vůbec s masérstvím, tak já jsem si už hodně šáhal třeba k showbiznisu a byl jsem hodně slavný třeba s kapelou. My jsme měli nahrávací studio a vystupovali jsme na festivalech a dokonce s některýma i českýma slavnýma zpěvákama jsme hráli jako před kapely. Ale o tom není třeba jako se zmiňovat víc, asi nepotřeba mě lidi jako zkoumali z téhle té historické stopy, mm-hmm. to spíš začněte od toho masérství a terapeutství dál. Mm-hmm. Takže měl jsem to štěstí, že jsem věděl, jak chutná show business, jak vypadá opačná strana show businessu, jak to vypadá v zákulisí, mm-hmm. když na podiu to vypadá super. Jak to vypadá po koncertech. Já jsem to poznal tak z části. No. Přesně, jo. Takže asi já od té doby vím, že každý obor, který na venek vypadá třeba hezky uhlazeně, tak má někde nějaké peklíčko v pozadí. No. A takže zůstávám naštěstí v tomhletom v klidu a tušil jsem to, že to bude i v tom masterství. A díky zkušenostem, které mám ještě z období předcházejícího, tak jsem si říkal, ty, odkud to na mě vyleze, víš? Odkud ten čertík jako ty rušky ukáže. No. Tak tak. Tak jo, tak půjdem dál. Co by mě ještě zajímalo, co jsem se tak chtěl zeptat, jak vypadá třeba proces tvorby tvojí přednášky nebo kurzu? Nápadu až jako do reality. Jo. Protože je to super věc, kterou sám zrovna teďka jako řeším, takže ano. Zajímá mě třeba, jak to máš. Jo, já to mám tak, že já když mám za sebou teda jako opravdu miliony navštívených kurzů a přednášek. A nehledě na to, že i na YouTube ještě jako každou chvilku poslouchám nějakou přednášku. A já to mám vnitřně rozděleno tak, že jsou takové tři kategorie lektorů, možná čtyři. Já začnu od té pro mě jako nejvíc nepříjemné. Mm-hmm. A to jsou ti C-čkoví nebo D-čkoví lektoři, kteří potřebují ty slajdy, jo, kteří jsou statičtí a povídají celou tu látku, odhrkávají jako stroj. Kdyby to nahrali na magnetofonovou pásku, tak není rozdíl, jo, mezi živým člověkem a přehrávačem. Toto já z hobby duše nenávidím. Pak máme takové ty bečkové, zkrátka skočím teda až na ty aromaty Ačkové lektory, kdy vím, že ten člověk, i kdyby měl třeba slajdy připravené, tak myslím si, že velmi rychle vypne ten meltar. Víš, a bude reagovat na to, co potřebuje slyšet to publikum. Mm-hmm. Říká se tomu intuice nebo empatie, kdy ten lektor je schopen okamžitě přizpůsobit předávanou látku tomu, co mu sedí za lidi před ním. A já takový lektor chci být. Mm-hmm. Jo, proto já nemám ani zapotřebí jako ty přednášky si strukturovaně připravovat, mm-hmm. jako kdybych si připravoval slajdy, anebo že bych si řekl, tahle přednáška bude obsahovat přesně obsahově tohle. Mm-hmm. Já vždycky vím, co chci říct. Já mám nějakou páteř od startu do cíle,
Ale v podstatě už od toho dobrý den, zdravím ty lidi, už je mi úplně jedno, jak to dopadne a jestli do toho cíle dojdeme, protože já vím, že tam jsem pro ty lidi a předávám jim reálné zkušenosti. Jako nemluvím o věcech, které buď teprve jako zpracovávám, anebo se teprve domnívám, anebo o kterých nevím nic. Jo? Že předávám jenom to, co už mám za sebou. A způsobem, který mě dělá dobře, nebo vysvětluji to tak, aby to, abych, když skončí ta přednáška, abych těm lidem opravdu mohl jako přinést důkaz, že to, co přednáším, tak to taky žiju. Víš? Mm-hmm. Tak asi tohleto. Takže nemám žádné přípravy. Mám pocit, že příprava je celý můj způsob života, to je jedna velká příprava. Předávám jenom to, co mám sám zažito, předávám reálné zkušenosti. Předávám to způsobem, který mně je srozumitelný, takže opravdu takovou tou názornou češtinou, markovštinou, obrázkovštinou, infantilní obrázky kreslím jak pro ichtyly. Jo, takže, ale mě to dává smysl, prostě, víš, jako čárkové grafy a tady ty čárkované lidi. A jako ku podivu tady má to velký úspěch a rozumí tomu úplně každý malé dítě. No, takže. Jako zase z pozice člověka, co chodí na přednášky, jak můžu říct, že je to i trošku show, že fakt mi přijde, že tam spousta lidí chodí už jen kvůli tomu, že seš tam ty a jim vlastně úplně jedno, co budeš říkat. No jasně. Tak to je v tom případě A++ skupina, kteří mají ještě ten dar toho show, dělání toho show. Takže si neříkáš ani třeba, já nevím, tematické okruhy, jenom když si nahodíš to téma té přednášky. To vím dopředu. A já, určitě, to jako, vím rámce, jo, že když se budeme bavit třeba, já nevím, znamení zvěrokruhu, jako jedno velký cyklus přednášek, tak vím, že se musím někde kolem toho motat tematicky. Jo, a musím to říct pro muže, pro ženy, pro staré, pro mladé. Takže chvilku se věnuju mužům, chvilku ženám, chvilku prostě, víš, starým, chvilku mladým. Ale pořád ten středobod toho tématu je ten zodiak třeba. Víš, tak jako si bavíme třeba o partnerských vztazích a rodinných trojúhelnicích, tak vím, že středobodem té přednášky je rodinný trojúhelník a jakkoliv se vzdálím od toho tématu a obejdu si takové ty muže, ženy, staré, mladé, víš, jako právě rozejíte, bez partnerů a tak dále, prostě obejdu ty ochozy, tak se stejně vrátím zpátky do prostřed toho tématu, co jsou to ty rodinné trojúhelníky a vysvětluju dál. Je to asi hlavně zkušenost, že? To dostat se jako do tohohle bodu. Je to můj styl uvažování a ono to vlastně ve velkém kopíruje to, co, jak to mám já rád uvnitř. Víš, když mám problém a téma, tak já vím, že to téma si dám symbolicky do takového prostředku mojí arény a já to téma začnu zkoumat ze všech možných úhlů pohledu. A stejně se k tomu tématu vrátím. No? Všechno to dokreslí jako kdyby mozaiku toho tématu. Takže jsem takový, to kdybys mě třeba pozoroval, jak upravuju ty zahrady, nebo když si dělám třeba doma pořádek. Já když si chci uklidit pořádek, teda uklidit můj pracovní stůl třeba, který mám v obýváku, tak víš, co uklidím jako první? No povinně. No celý obývák. A úplně nakonec si uklidím ten pracovní stůl. Protože uklidit si pracovní stůl v rozbordovaném obýváku mně přijde úplně zcestné. Víš, jako radši si uklidím to okolí a potom si uklidím v klidu, už tu třešinku nedortuju ten pracovní stůl. A takhle to mám ve všem. Víš, že si nejprve vlastně dělám ty okolní věci kolem toho. No je to zajímavé tohleto. Ale to prostě jsem já, takový je můj styl zkrátka. Takže jestli s tím rezonuješ, tak možná to budeš mít podobně taky. Uvidíme. Třeba já to mám rád, jako, že když přednáším přednášky nebo kurzy, tak spíš jako všeobecněji nazvané i zaměřené, ale u tebe třeba si umím představit, že to bude mít úplně konkrétně, víš, jako pojďme se dneska naučit kotol, dělá se to takto, 10x natrénujeme zhýbání zad k nohám, jo, 80x se dotkneme rukama země, jo, teď odrazíme se do toho kotolu, takže třeba budeš takový metodik v tomhle tom. Určitě to přijdu možná za tebou konzultovat. Možná budeme, že do konce života budeme něco konzultovat. No tak když jsme zabrouzali už do toho běžnějšího života, tak by mě zajímalo, jak vypadá třeba tvůj den běžný. Aha, rozumím. Pracovní teda. Jo, pracovní. Ve všedním dnu. Pracovní den. Běžný den můj je vždycky propojený s rodinou, kdy máme jako úžasné ranní rituály, které mě baví. Můžeš zmínit něco? Určitě. Tak rozhodně, tuličko s dětskama ráno, pozdraveníčko. Já mám rád a mám ve zvyku, že třeba, když moje žena ještě spí a třeba si přivstanu a jdu jí třeba uklidit kuchyň a navonět kuchyň, aby když ona vstane, tak aby jí tam něco vonilo. Mám to rád třeba, že když mám dobrou náladu, tak udělám hned i snídaní všem. Víš? A to mě přijde takové, že jak se začne ten den, tak potom může ta energie po celý den. A když už ne, tak aspoň ty děti mají dobrý start do toho, aby mohli
mohli někde tu energii ztratit. Ale horší, když ji nemají ráno, že jo? Autobus za 5 minut, jo? A jedou v podstatě s debetem energetickým. Takže toto je asi nejdůležitější část dne pro mě. No pokud diář ještě není naplněný, tak vždycky se ráno věnuju věcem, které jsou spojené vlastně s organizačníma věcma, anebo s fyzickým výdajem energie. Takže buď je to nějaký sport, práce fyzická, nebo organizační věci, tak abych na to odpoledne už nemusel myslet. Mm-hmm. A na odpoledne si většinou dávám už ty klienty, anebo přednášky, anebo kurzy, anebo sebevzdělávací věci. Mm-hmm. Případně, když přichází období, kdy se vlastně začnu koncentrovat sám na sebe a dělám si pro sebe čas, tak tam dávám i sport a kulturu, nebo setkávání s kamarádem, ale chci říkat, že chodím do hospody, protože do ní nechodím, ale... Ale je to tady tohleto chlapské vyžití, no, takové to, abych taky nezapomněl na sebe, že jsem taky člověk, já mám takové živočišné potřeby někdy. Super, super. Mám takovou jednu z posledních zásadních otázek, jestli bys mohl říct třeba, jak skládáš svůj příjem, protože vím, že toho děláš fakt jako hodně. Aha, aha. Že ta pozornost jde do více směrů, tak z čeho třeba je to složené. To je super, já zrovna tady tohleto mám úplně otevřenou přednášku, kde o tom přednáším 3 hodiny v kuse. Nebyl jsi určitě peníze ve vztazích, se to jmenuje ta přednáška. A všechno uvádím i na svém vlastním příkladu, takže já to portfolio příjmu mám široké. Ale když to hodně zúžím nebo zkategorizuju, tak hlavní příjmy mám samozřejmě ze služeb, které poskytuju v individuálním přístupu, což jsou ty konzultace, masáže nebo terapie. To je můj takový hlavní zdroj příjmu. A potom druhá část příjmu je samozřejmě přednášková část nebo kurzová část, to znamená to, co dělám ve skupinových záležitostech. Třetí část příjmu je služby, které věnuju firmám, to znamená firemní zakázky, které dělám, ať už to jsou přednášky, školení, nebo vyloženě nějaké projekty, které děláme, ať už na projektové úrovni Evropské unie, jo, nebo jsou to ty zakázky, které jsou třeba na více setkání. A další věc je samozřejmě prodej přednášek a mých produktů, které dělám, teď momentálně jakože třeba audio nahrávek, nebo skript, které jsem kdysi dávno třeba napsal a píšu dál. To jsou ty odborná skripta pro masery třeba. Takže toto je jako licenční prodej. No a potom všechno, co se mně podaří ještě jako tak jako jakkoliv jinak, říkám tomu volné peníze, jo, říkám tomu černé peníze, nemanželské, protože to jsou většinou věci, které mě slouží k tomu, abych investoval jako věci sám do sebe, třeba do toho vzdělávání, nebo konkrétně teď aktuálně třeba začínám v sobotu autoškolu, kdy si chci dodělat papíry na velkou motorku, takže si plním svůj klukovský sen, protože jsem ho zarempal v pubertě a nedodělal jsem si papíry na tu velkou motorku a teď už ji konečně budu mít. Takže tady je to základní portfolio. No a potom samozřejmě příležitostné peníze, když se podaří třeba, nevím, někomu jednorázově pomáhat nějaká, třeba na jeho soukromých aktivitách. Taková závěrečná otázka, řekl bych, co bys poradil lidem, kteří by chtěli jít podobnou cestou jako ty? Aha. Jaké takové poselství třeba na závěr? Jo, podobná cesta jako mám já. Myslím si, že velmi důležitá věc, kterou já jsem dříve nevěděl, jak moc důležitá třeba pro nás, pro muže obecně je, je mít jasný vzor, ke kterému se můžeš upnout, anebo v tom daném tématu, které tě teď fascinuje, tak jako mít konkrétní vzor a nejlépe samozřejmě živého člověka nebo mrtvého člověka, který něco dokázal. Jo, tak my jako kluci jsme v mojí generaci všichni jsme byli Bruce Lee, že jo? Protože jsme chtěli mít to karate v rukách, že jo? Chtěli jsme kopat minimálně 2 metry do výšky, že jo? Chtěli jsme přeskakovat v kotoulu a tak. A nás to všechny hrozně moc jako drželo. Pak jsme všichni chtěli být Sylvester Stallone, pak jsme chtěli všichni být Schwarzeneggeri. A tohle nám pomáhalo ve všem, co jsme dělali. A pokud to parafrázuju do toho, možná teď odvážně řeknu příjemně pro mě, že bych mohl někomu být vzorem na té cestě podobné, té jako štětkové cestě, tak vybrat si mě jako vzor. A v tom případě asi nebude stačit jenom mě zkoumat jako na bázi článku nebo já nevím, diskuzních skupin, ale bude dobré, a ten člověk prostě přijde na sátou esenci na přednášky a přijde na sátou prostě na jako osobní konzultaci nebo telefonický rozhovor. Zkrátka ta linie vzoru je strašně moc důležitá a já věřím, že když už máš jasný konkrétní vzor,
jo, v nějakém živoucím člověku nebo v legendě, tak už se potom dobře koncentruje to, co pro to máš dělat. Mm-hmm. Jaké vzory máš teď? Já momentálně, můj vzor je moje žena, samozřejmě. To ani nemůžu říkat nic žádný jiný vzor, už v posledních 20 let nemůžu víc říkat. Takže můj vzor je prosím vás moje žena, jo, to říkám oficiálně i neoficiálně, a můj vzor jsou i moje děti, protože jsou mi jako neustálou inspirací, jak na sobě pracovat, co pro ně vymýšlet, jak se od nich učit, vlastně ty, víš co, jako už jsem se stará šarže, že jako my jsme jako brontosauři v tomhle světě, jako můj ročník, a já se moc rád učím od mých dětí a od tebe jako od generace, protože jste jako neuvěřitelná generace. Jo, jste otevření, všechno je jako jednoduše k vyřešení, jste otevření jako k jednoduchým prostě cestám a rádi zkoušíte. A ten svěží duch jako mě hrozně oslovuje, mi to moc blízké, protože já mám pocit, že když jsem já byl mladý, tak jsem měl přesně tady takové nastavení a možná tím jsem hrozně provokoval tu moji soudobou starou generaci a do dneška je provokuju. Jo? Tak vím, že jsem trnem v oku spoustě lidem, že prostě mám nekonvenční názory a pro mnohé lidi samozřejmě i zvláštní názory, ale já si prostě podle toho žiju a zajímá mě skupina, kterou to inspiruje. Tak to je asi vždycky. Asi tak. No. Tak. Jestli to stačí takhle, jestli tě napadá ještě nějaká podotázka k tomu? Asi ne, no. Mě zajímají ty vzory. Vzory určitě. Pro nás, pro muže, obzvlášť důležitá věc. A pro ženy, já si myslím, že určitě vzory taky. Je dobré, když žena má nějaké zastání v nějaké, ideálně samozřejmě nějaké moudré ženě, nebo se dokáže vázat k nějaké třeba jako moudrosti ženské. Protože myslím si, že ženy mají obrovskou moudrost a obrovský rozsah v podstatě toho, co všechno jako žena dokáže. A v mnohých věcech nás ženy jako mnohokrát překonaly a dokázaly nám, že jako to, co my si jako muži myslíme o tom, jak si jsme výkonní a jak dosahujeme cílu, tak ženy nás opravdu jako tryskáčem předehnaly a ukázaly nám, že to zvanou levou zadní a ještě mezi tím se starají o děti a domácnost. Takže samozřejmě to hodně teď jako bagatelizuju, ale někdy je to tak jako dobré dostat na prdel trošku od těch ženských, že jo, aby si člověk nemyslel, že fakt dosáhl velkých věcí, protože kdekoliv druhá ženská to dokáže zvládnout levou zadní, jo, a my chlapi se na tom strašně nadřeme, ty jazyky na vestách, víš, a ty upocené tváře, a myslíme si, že jsme teď přenesli horu. No, každý jiný tam. Asi tak, jo, ale prostě ženy jsou úžasné tady v tomhletom a mně se líbí, když je žena ženská. Že když dokáže opravdu minimálně aspoň objevit svoje ženství a dokáže rozklést jako žena. Jo? Ne, aby dokázala vlastně, jak dokáže překonávat muže, aby s nima soutěžila a tak dále. Když dokáže najít ten klid a tu pohodu a to zastání a zázemí pro to, aby mohla najít tu sukni v životě, obrazně řečeno, a rozklést opravdu jako ta růže. Takže možná proto je ta moje žena jako vzor a nedostižný vzor, protože Tak když rozkvete, tak kvete všechno kolem ní, včetně mě. No. Tak. Je to tak. Dobře, poslední věc. Máš pro nás výzvu, Marku? Napadlo ti něco během rozhovoru, anebo ještě? Teď v tuto chvíli asi nebudu mít žádnou výzvu, ale určitě se potom potkáme na Facebooku a já vám připravím nějakou zajímavou výzvu, hezky po šťotkovsku, takže bude hrozně jednoduchá a o to zákeřnější. Super. Tak vám moc děkuji za rozhovor, Marku, a uvidíme se. Děkuji taky, děkuji za to pozvání. Mějte se krásně a těším se na setkání. Ahoj. Ahoj.